Jihočeský podcast. Hostem tohoto dílu je olympionik, vodní slalomář, předseda sportovního klubu Vodní slalom České Budějovice Jakub Prýher. Ahoj Kubo. Ahoj. Já se jmenuji Petr Meškán, s Kubou si tykáme, to podotýkám na začátku, a taky se sluší poděkovat našemu partnerovi společnosti Brillo Team, která staví velká e-commerce řešení a poskytuje taky služby v oblasti online marketingu. A jdeme na to, dnes se budeme bavit hodně o vodě, hodně o divoké vodě, ale i o muzice. Kubo, jaká byla tvoje cesta vůbec ke slalomu, k vodní kanoistice a k divoké vodě? No tak docela byla zajímavá, protože já jsem samozřejmě vyrost ve vodácký rodině, ale to ještě byly takový ty vodáci, jako můj táta a vlastně moje mamka, protože nic jiného nezbylo, který jezdili řeky, ale zároveň můj táta byl jedni z těch prvních třeba, co sjížděli Vltavu, Čertovy proudy pod Lipenskou přehradou, že jo, když se udělala, nebo jezdil ty závody slavný Budějce Praha, ještě na Staré řece, kdy nebyla zastavená vlastně těma přehradama. Takže já jsem v tomhletom vyrůstal, samozřejmě od mala, ale byli jsme ještě na půl lyžařská rodina, takže půlka toho života se odvíjela na vodě a půlka na kleti, na té krásné sjezdovce. Takže to bylo vlastně jaký předurčení. Aha. No nicméně, mě když bylo jen těch 6-7 let, nebo prostě když jsem byl v první třídě, tak jsem vlastně jakoby logicky nastoupil do toho oddílu té Škoda České Budějovice, který tady byl a provozoval jakoby slalom už jako na závodní úrovni. To nechci říct, že ty předtím nějaký ty oddíly, ta Rudá hvězda, kde byl třeba můj táta, že to nedělali, ale ta Škodovka byla opravdu jako producent závodníků. Jsi 68. ročník. 68. Dobrý ročník. Dítě krize. Já jsem se vždycky vymlouval, když byl nějaký se mnou problém, že jsem dítě krize. To jako fungovalo. No a já jsem vlastně přišel do toho klubu, ještě s bráchou a tak. No a já jsem byl trošku právě díky tomu ročníku, asi jaký jsem, tak jsem byl vždycky trošku jako divočejší a tak. A i jsem vyrůstal jako v poměrně, si myslím, jako liberální rodině. A pro mě teda ta kanoistika, nebo respektive ten drill a trénink a to poslouchání, tak pro mě bylo asi na ten věk málo demokratický. Takže já jsem přežil jedno jako léto, to mě docela bavilo, no a pak přišel zimní trénink a příprava, no a tam teda se mi to fakt jako nelíbilo. A takže jsem jako s kanoistikou poměrně záhy skončil a šel jsem do lidové školy umění a tam jsem maloval a tvořil z hlíny, sochařil a tak, ale jako, a to mě moc bavilo a to jsem vlastně dělal. To bylo kolik, 10? No, já si myslím, že jsem tam vydržel tak do 6. třídy, možná do 7. No a pak se stala ta věc, která vlastně přeturčila pak ten můj budoucí vývoj, že můj táta, když jsme jeli vodu, Vltavu nebo cokoliv, a většinou tu Vltavu, tak za sebou vždycky za tou kánojí velkou, tak tahal jeho slalomku, což teda, když by se to s dnešníma loděma srovnalo, no tak to je asi jako srovnat nějakou jachtičku Optimist a nějaký katamaran se 100 metrama oplachtění, nebo já nevím, prostě. Tomu rozumím. Prostě velký. No a on ji furt tam zatím tahal, ale nějak, že by mě nutil nebo něco, prostě ji tam tahal. No a já jsem jednou, asi v té 7. třídě, si myslím, že by to mohlo být, takže mi mohlo být tak 14 let, si myslím, něco takového. Tak jsem do té lodě a pamatuju si to jako teď, sednul na Rožnovském jezu, kde jsme dojížděli tu Vltavu, protože zase kousek od toho Rožnovského jezu jsme bydleli. No a najednou jsem si tam najel do nějakého takového bubláku a tam jsem si jezdil. Ta loď byla nepřevrhnutelná, ten koráb, takže to byla pohoda. No a najednou se ze mě stal singlíš. No. A vlastně pak to bylo tak, že teda jsem se znovu jako mě dali do toho klubu.
upatlali jsme normálně státu, podle z nějakého kopita jsme upatlali mýho prvního singla, to se nekupovalo, že by se kupovala loď, a jsme si ji vylaminovali. No a začal jsem se na ní učit jezdit. A byl jsem teda jako... Tady na řece. A jezdil jsem na singlu, to znamená ten rozdíl mezi singlem a kajakem, neboli kánuji a kajakem je ten, že ten kajakář má to pádlo s těma lopatkama na obou stranách a mrská tím hlava nehlava a jede. Hmm. A ty singlíři mají teda to omezení, že tam má jenom jeden list. Hmm. Vlastně je to taková jako klasika a ještě je rozdíl v tom, že ten singlíř klečí v té lodi a kajakář sedí. Aha. No a já jsem teda takhle začal jako jezdit, no a pak to tak nějak vyplynulo a docela dost rychle, protože mě to bavilo a byl už jsem vlastně duševně na to zralej. Mm-hmm. V té první třídě jsem určitě nebyl. Mm-hmm. I to teď podle téhle filozofie se snažím teď s těma mýma dětičkama, co je trénuju, tak se snažím to taky nervat nějak jako rychle dopředu. No a v té chvíli jsem začal jezdit a pak jsem jezdil asi teď, mám pocit, 13 let v reprezentaci a něco takového. K tomu se dostaneme. Reprezentace. V roce 92 si reprezentoval na olympijských hrách v Barceloně, co jsem tak zaregistroval. Na to se tě můžu zeptat, jaký to v tom roce 92 bylo na olympijských hrách? Co to bylo vlastně za rok? Nebyl to rok Lukáše Polerta? Jo, jo, tak Lukáš tam vyhrál, ale ono to byl rok vlastně za prvně, už jsme tam jsme ještě jeli jako federální, že jo, Československo. Hmm. Vlastně to byl rok jugoslávské války, že jo, nebo vlastně 91. My jsme byli na mistrovství světa v Tacenu, tam říkám, že to jsou takový fakt jako bizární věci, co jsme zažili, oni tam o týden odložili válku kvůli mistrovství světa. Ve vodním slalomu. No, já jsem si říkal, že by šlo i třeba odložit tu válku někdy. No dobro. I kvůli podstatně jako důležitějším důvodům, než jako vodní slalom. Mm. Ale oni asi věděli, že když tam je celý svět, včetně Američanů a tak, že asi by nebylo dobrý tam rozbombardovat letiště. Naštěstí teda v tom Slovensku to trvalo asi týden, ta válka. Hmm. Ale každopádně počkali, my jsme odjeli a druhý den to tam bylo. Už to se lítalo, jo? No, ne zase, ale začalo. Začalo, aha. Vlastně začalo a naštěstí tam to skončilo. V tom Chorvatsku samozřejmě to bylo horší, ale my jsme měli kamarády, kteří jezdili na té vodě a ty chodili normálně bojovat prostě na frontu, pak si dojeli zatrénovat. Dojeli na mistrovství světa a pak znovu jako zpátky. Hmm. Takže to byl tenhle rok, kdy vlastně ještě to přeturčilo tu olympiádu, že já jsem tam vlastně jako svým asi nejlepším výsledkem, když to vemu, jaký jsem měl medaile na nějakém svěťáku, ale to bylo na Novém Zélandu, kde to zase ta konkurence třeba nebyla taková, ale tady já jsem vyjel 6. místo a tím jsem vyjel pro Československo 3 místa na té olympiádě. Aha. Jako pro kategorii. Jasně, v kvalifikaci. Jo, pro ty kánoisty. Takže my jsme jeli ve třech tenkrát, takže jsem jel já, Juro Ondko a Lukáš Poler. Takže de facto Lukáš to využil naplno, takže to bylo vlastně jako velká sláva. No a jinak olympiáda, ještě oproti tomu, co se jako dělo a co třeba teď vykulminovalo v Tokiu jako v covidové době, no tak to byl scout, že jo? Jako jo, tam jsme ještě relativně žili jako v pohodě, jo, i když tam samozřejmě bezpečnostní jako rizika jako byly, nicméně to jsme se jaky dozvěděli, že kvůli olympiádě normálně nějaká asi vláda nebo olympijský výbor tak podepsali smlouvu s ETOU, že nebudou po tu dobu té olympiády, že tam nebudou házet nějaký ty bomby nebo já nevím něco jakýho. To je ta španělská teroristická organizace, separatistická. Jako, no, ta je taky zajímavý, ne? Jako, no. Že se vlastně dá jako domlouvat. To jako, takže my jsme tam vlastně v té Barceloně
To bylo docela vtipný. Jednou teda, jestli mám říct jako historku s Lukášem Polartem. Já jsem se chtěl tak zeptat. My jsme samozřejmě byli jako takový... Ono jich je hodně, viď? Jako těch historik je hodně, ale pak mám jednu z toho SEA vlastně, kdy jsme tam byli už těsně před olympiádou a už ty bezpečnostní prostě v opatření byly jako relativně na můj vkus velký, ale dobrý. No a my jsme tam tenkrát, protože jsme neměli co dělat, tak jsme natáčeli film. A natáčeli jsme film, který jsme nazvali Hrobokop. Jo, podle jako parodii to, takže jsme tam fakt jako měli jaký scény, bylo to vtipný. A měli jsme jeden nějakou kapslíkovku, prostě jakou pistolku, prostě, která byla rekvizita, aby teda tam bylo něco, co střílí. No a my jsme jednou takhle natáčeli jako v exteriéru a najednou k nám přišli prostě dva vojáci s takovýma velkýma automatickýma jako puškama a řekli nám, ať jim tu pistol dáme. A Lukáš jí měl v ruce zrovna, ne, tak prostě on mu takhle po ní šáhnul a Lukáš už kubnul tou rukou. Aha. Na čiž se svezly dvě obrovské automatické pušky a začaly na nás mířit. Tak v té chvíli jako i Lukáš, jako dostatečný punker, tak pochopil, že bude lepší jim tu kapslíkovku dát. Oni se ani podívali, už jako hned viděli, že to je hračka. Ale řekli nám, ať si ji zandáme a ať ji neukazujeme. A my no, tak jo. A pak nám ukázal na střechy stromů. Na vršky střech nahoru. A na nás mířilo, tam ze zhora, na nás mířilo, co jsme viděli, tak tam takhle byly namířený, hlavně kde oni měli vlastně, to hlídali. Jasně. Tak to třeba byla akváru. Že o vás moc dobře věděli, co tam vyvádíte s kapslíkovkou. Teda. No, oni věděli moc dobře. A jako, pak už jsme je nevyváděli s tím, to nás jako docela uklidnilo. Jako. A Hrobokopa jste dotočili? Hrobokopa jsme dokončili, to končilo normálně tím, že ještě, takže ono to bylo možná ještě chvíli před tou olympiádou, ale už to tam tohle bylo, že oni tam ještě dělali nějaký zemní úpravy a tak a my jsme přišli k tomu kanálu a tam byly takový hromady kamení a písku a teď tam bylo starý kolečko jako trakař. A ten Lukáš, on byl ještě takový jako úplně asketický, takový hubenej to. A on byl v trenýrkách nějakých nebo prostě já jsem ho vezl na tom kolečku těma hromadama toho písku a řval se popěvek Hrobokopy kopou hroby, Hrobokopy kopou hroby. Protože to tam bylo takový jako ty, no a tím to skončilo. A film měl fakt úspěch. A vlastně ten náš kamarád, co s náma jel, ten Juro Ondko, to je Slovák ze Liptovského Mikuláše, tak ten měl jedinej tu kopii, tu jedinou. No a pak jí přehrál nějakou pitominou asi zřejmě nějakého třeba správného Robokopa nebo něco. Jo, nějaký. Takže o ten film jsme přišli, ale fakt byl jako dobrý. No. To je škoda. Chtěl jsem se zeptat, že jste ho měli dát na YouTube. To by mělo, no, to by, no, ale dneska by to mělo prostě dopad. To by jako bylo stoprocentně jako, to by byl trhák. No když to takhle poslouchám, jsme v roce 92 na olympijských hrách v Barceloně. Vy jste oba dva pankeři s tím Lukášem Polertem, to se ví. Jak to vypadalo, jak vypadaly ty oslavy potom, když to skončilo? Bylo to velký? Hele, já si oslavy ani snad vůbec nepamatuju. Takže to bylo velký. No, já teď přemýšlím, jak to bylo velký. Lukáš měl vždycky takový jakoby trošku k těmhletěm velkolepým akcím jako despekt. Jasně. To znamená, že on vlastně jako prodal ty medaile, že jo? Čím se asi úplně jako na nějaký obdiv jako nezadělal, pak nakonec teda dal ty peníze na charitu, čímž to jako z části trošičku jako otupil ty hrany. No takže takhle, my jsme asi oslavovali jakoby furt. I před olympiádou, i po, takže jo. Já si fakt neuvědomuju, že by to byly nějaký akce, jako teď, když se vrátí třeba hokejisti z Nagána, nebo tak samozřejmě se nedá srovnávat jako hokej s kanoistikou, no, že jo? To byla stejná doba, že jo? To byla stejná doba. No, byla to stejná doba, ale asi ten... Ne, ale samozřejmě, tak to, je to jiný sport, jo? Jako,
jako bylo to úžasné, jako ta olympiáda, a že to teda zajímavý, jakým způsobem jako dokáže ovlivnit, jo, i když já jsem tam třeba jel a byl jsem teď, nevím, 29. nebo 30. a to je jedno úplně, jo. Tak jak to jako ovlivňovala život a de facto to ovlivňuje do teďka. Jasně. Jo, tady je to, prostě, ptám, když je člověk olympionik, tak už je to jako něco, jo. Ale je pravda, že teď třeba, my jsme tam jeli tři, tak to bylo docela dobrý, ale teď si představ, že v dnešní době, a to už je, pak byla ještě olympiáda v Atlantě, tam jeli dva lidi. Tam jsme ještě my jeli na předmistrovském v Atlantě, na té okolí řece, jsme jeli ještě jakou do nominaci a tam vlastně Lukáš to měl jasný a jel ten Pájanda a my jsme teda už na olympiádu nejeli, ale to jeli ještě dva lidi. A od té doby podle mě bylo jedno místo. Takže si představ, že je v těch státech, těch silných, co byla Francie, Německo, Česko, tak je tam třeba, nebo teď, když vemu Česko a kajakáře, tak my tady máme, podle mě se jako neminu, když řeknu, že tu máme pět kluků, který by byli schopni být první na olympiádě. A nebo na mistrovství světa, kde je samozřejmě větší konkurence. Ta olympiáda vlastně, když si vemu světák, kde jedou teda tři lidi, tak tam je ta konkurence těch, co můžou prostě být o tu setinku rychlejší, je podstatně větší než na té olympiádě. Tam ta selekce hlavní nastává v té nominaci. A vyhrát nominaci, tak to je malá olympiáda. Sice se to jako nikde moc neříká, ale kdo vyhraje tohleto jedno místo, no tak to je frajer, že jo? Jasně. No teď možná to trošku otočím, tu otázku jsem měl připravenou na pozdější chvilku, ale teď si to řek, pět kluků, který dneska v podstatě reprezentují republiku na divoké vodě, to není málo na tak malou zemi, jako jsme my přece. Čím si to vysvětluješ, že ta divoká voda, ten slalom na divoké vodě má tady u nás, krom té tradice, tak vlastně možná, že to je tou tradicí, jsem si sám odpověděl teda, ale že vlastně tady máme docela slušnou líheň úspěšných kajakářů, který, třeba teďka Jirka Prskavec, jo, když to zmíním, nebo když teď budu mluvit aktuálně, ale ono to jde do historie až vlastně k vám a ještě, samozřejmě ještě před revolucí si myslím, že to taky jako rezonovalo. Ne. Čím to je, že ten sport tady u nás je takhle jako zavedený a vlastně i na té světové úrovni kvalitní? No já si tuhle otázku vždycky pokládal. A nevím, jestli jsem na ní našel odpověď, ale je to možný. Já si myslím, že jsme potomky voražů. To je ne fakt. No protože voraři, že k té vodě máme blízko. Voraři, zvlášť třeba z Jižních Čech, který byli vždycky ty Jižní Čechy, byli vlastně taková jako meka, ta líheň těch, jako samozřejmě pak ještě, když vemu Petra Sodomku, tak jako bylo to, ale ty Jižní Čechy byly jako poměrně, měli jako takový primát, jo, v tom. A přece, když se plavilo to dříví, tak z Jižních Čech byly ty, který vůbec nejeli nějaký voleje, jako kde o nic nešlo. Oni byli připraveni někde tam nad svatojánskýma proudama, nebo Bůh ví kde, kde fakt už ten člověk, který protáhl ten vor jako tou, těma nástrahama, těma jezema a peřejema, tak to nebyly žádný dořezávátka. No jasně. Jo, takže já prostě si myslím, takhle ta voda, že jo, to je atavismus, to je proč je tamhle u Atlantiku v Lorientu tolik skvělých jachtařů, no protože tam žili od jejich prapředků prostě některý objevovali možná Ameriku, ty námeřníci. Jo. Takže já si myslím, že tady ta řeka voražství a vlastně tak jako kolem té řeky vždycky byl vlastně život, že jo? Jo, jo. Jo, takže a tady do jakého roku tady jezdili ty vory vlastně do Prahy, že? Já pamatuju ještě jako poslední jízdu voru, já jsem s tím nad Vltavou. Jo, no, tak. A tam potom ten poslední vor byl vystavený a to je, já jsem ročník 76, znamená někdy v 80. letech se to jako uzavřelo, že se sjelo posledním vorem, takže podle mě v 70. letech se furt ještě splavovalo částečně, jenom tak jako když přemýšlím. No bylo to možný minimálně. Bylo to možný, ano, protože ještě nebyly přehrady samozřejmě.
Takže já si myslím, že to je tak. No a potom samozřejmě ještě ten Jiří Gut Jarkovský, nebo kdo to byl, on to byl sice šílený, podle mě bafuňář, ale zároveň jako fakt takový jako dobrodruh, že jo, který jsem přitáhl nějakou tu kánoji od těch buhví od koho, od Indiánů někde, od někač, a prostě začali jezdit. Jo, skauti, že jo, jo, to je všechno, to je podhoubí. A de facto já mám třeba ještě jako x kamarádů z té naší generace, který pak jezdili v manšaftu prostě na vodě. A ty pocházeli z turistických oddílů. Ne, že teď se už naženou děti v 8 letech prostě a mají povinnost být na 3 tréninkách týdně a ujet 10 závodů ročně, nebo 20, to je jedno, prostě jsou to nesmysly. Jo, ale tohle bylo, že ty lidi, a já si myslím, že jsem to měl já právě i tím, že jsem primárně měl jakoby to ježdění rád, že? A dokázal jsem pak jako tomu dát a nevím, jako nakolik to jde obráceně, ale jde to asi, jo, teď jsou prostě oddíly třeba Olomouc nebo tak, který vysloveně mají továrnu na ty děti. A samozřejmě, že z toho, z té továrny, pár těch výrobků jakoby jde a je špičkových. Ale nakolik je to... Myslím si, že jsi to hezky vyjmenoval teďko, jako spoustu těch aspektů, které tam byly, včetně té poetiky těch turistických oddílů, který bezesporu, co zase pamatuju, ještě před revolucí byly takový trošku jako hnízda určitý svobody, že jo, i pro ty děti, a teď to působilo na ty děti a tak dále, no, Indiáni. Je to sport, že jo, kde se lidi museli na sebe spolejhat, kdy to nebylo, že jako jeden tam zvládne všechno. Jo, takže jako i tohle a trošku ty poetiky, no já si pamatuju, když já byl malej, tak prostě to neexistoval večer bez táboráku a bez kytar a bez vlastně spousta špičkových tremských jako písniček. No jo. Jo, a teď třeba, jako když se nám povede někde takhle sednout a takhle si zahrát, tak já vidím úplně v těch lidech úplnou jako nostalgii. Ono to v nich je, že jo? Jo, jo. Jo, prostě, ale už se teď leckdy se jede na závody a jede se do penzionu nebo do hotelu. No, to je ještě další otázka, teď možná trochu technicky, jo. Od toho roku, o kterém jsme se bavili, 92, dejme tomu, kdy jsi byl na olympiádě v Barceloně, jak se od té doby změnil vodní slalom? A můžem to vzít počínaje loděma přes pádla a nějaký další věci, které si neumím teda představit, ale podle mě tam nějaký změny byly. A no rozhodně tohle jsi teda naběh, fakt, jo, protože já tohle řeším jako hodně. Tak řeknu napřed, co se změnilo. Změnilo se toho hodně. Já jsem zažil 7 změn pravidel. Jo. Jako to nebylo jenom o tom, že se zkrátili tratě, ale že se jezdili různý formáty. Jedna jízda, druhá jízda, ta lepší se počítala. Pak se taky zkoušel formát, že se sčítali ty jízdy. Pak jsme měli tréninkové jízdy, ještě jako měření normálně jako závod, prostě jak kdyby, když jedou třeba sjezdaři na lyžích, jedou trénink jako už jako měřený. Různých, já jsem ještě začínal, když jsme měli prostě bránu, která byla složená ze zelený a z červený tyče a zelená, a teď nevím, možná budu kecat, ale zelená musela být po pravé ruce, takže de facto tam nemusely být ani ty čísla s tou, nebo čísla, jo, ale nemusela tam být ten směr vyznačený tím přeškrtlým číslem. Jo? Musel jsi vymyslet, že už jsi viděl, jak že když jsem viděl, že je tam, že tu na jednou červenou mám popravu, tak jsem jí musel jít z druhé strany. Že? Jasně. No, takže, takže tohle. Pak se samozřejmě zkrátili lodě. To je poměrně nedávný. Toho jsem si tak jako všim, i přesto, že v tom nejedu, mělo na to vliv ten trend toho hobby ježdění, myslím tím? Ne, vůbec. Ne, myslím, že ten trend byl takovej, že jak se začalo jezdit i na umělých kanálech, které jsou třeba uší a tak, nehledě na to, že to bylo praktický, když se třeba ty lodě stěhují přes půl světa letadlem nebo tak, tak jako to jsou různý důvody. Takže lodě se zkrátily, pak dokonce padla i ta norma na šířku,
Jo, takže teď už ty kánoje, ty singly, které já si myslím, že jejich velká přednost byla právě, že byly širší, že se dokázali chovat jako kluzák, nebo prostě v těch určitých změnách ty rychlosti, které jsou někde velký, tak teď už jsou to takový bárky, které se potápí, prostě ty lidi jedou a táhnou pod vodou zadek, no a to nechci tady zbytečně. Takže změny, co se týče tratí, pravidel, lodí, samozřejmě pádlo, já jsem začínal s pádlem dřevěným, kober nebo nějaký z Plzně jsem měl nebo co, a to mělo ještě na sobě splechu na mé kování, aby jsme to neomydlili o ty kameny. No a teď už jsou ty pádla prostě, já nevím, to váží půl kila karbonový, prostě jako úžasný, jo, je to, jo, třeba tohle. A konstrukce lodí, my jsme tenkrát měli normální prostě jednu vrstvu nějakého laminátu nebo kevlaru a pak i uhlíku, když já jel na olympiádě, jak už jsem měl uhlík v lodi, ale to byly takový tři proužky a třikrát vedle sebe prostě, ale to byly nitky, jako no to tam podle mě nemohli nit, teď jsou ty lodě celokarbonový. Vlastně. A hlavně se dělají vlastně sendvičově, to znamená, že to je třeba půl centimetra, ta skladba je půl centimetrová, vevnitř je vlastně taková pěna, taková samozřejmě lepší jo, jako nosič toho profilu. A takže ze zhora uhlík, ze spoda uhlík, prostě no, jako v tomhle, teď se to různě vakuuje, prostě to znamená, že tam je přesný poměr toho epoxidu nebo té pryskyřice, kterou se to jako lepí na tu látku. No, jako tohle je věda jako velká a je to zajímavé, že jsou to vlastně jako kusy, které se dělají tam někde na raketoplán nebo prostě... No. Vlastně z tohohle toho vývoje, že jo, kosmickýho, to kosmický, tak to přešlo jako do tohohle. Takže to byly věci, které se mění. Ale já říkám jednu důležitou věc a všichni tím pěkně štvu, jako, že oblouk, ten vynalezli první ptáci a ryby. Ty nikdy neplavali do hranata, že jo. No a teď se, takže jako ten princip ježdění a teď řeknu jako čehokoliv, že jo, jako autem, na lyžích, nebo prostě na té vodě, nebo na windsurfingu, tak je vždycky o tom, že kdo neuklouzne do strany, tak jede rychle. No a to se teď trošičku jako taky mění. Že začínají mít jako ty závodníci, ale potažmo už i ty trenéři, jako pocit, že čím více to zkrátí, tak tím je to lepší. A já jdu proti ním a já říkám, no ano, zkrátit, ale pokud udržíte tu loď v čistém oblouku a ne ve smyku, což má určitý, že jo, hranice. Takže v tomhle třeba my máme jako spory teď, jo, a jsem zvědavý, jak to dopadne. Do budoucna já si myslím, že vyhraje oblouk. No, tak jako logika tomu jako by nahrávala. Ale ono to je vidět, i já jsem laik, ale baví mě koukat se na divokou vodu, na závody. A je to teda vidět i z laického pohledu, že tam ten, nevím, jestli tomu říkat drift, ale nebo smyk, jak ty říkáš, že tam prostě jako ten do toho boku jako dost často jdou, že to tam je. No. To já jsem z toho úplně nemocný, když to vidím. A dělají to samozřejmě nejvíc ty kajakáři, že jo? Protože ten kánoista s tím pohonem na té jedné straně, tak ten historicky vlastně ten bonus té pomoci té vody a to čtení té vody, tak on ho musel dělat. Když to ten kajakář, který prostě ten potenciál té jako té rychlosti a té kapacity to zase rozjet zpátky, tak on to nemusel tolik dělat. To byl jako, si myslím, že nakonec ta výhoda v tom dvojitým jako pohonu nebo na obou stranách se stala z toho nevýhoda. Ale jak to bude dál? Já vždycky tvrdím, že ale když se třeba se vrátím k tomu Jiřovi Prskavcovi, tak to jsou normální prostě balistický střely, které jedou jako hlava nehlava. Ale i ten Jiřa prostě a on to dobře ví, když jede
kdy se mu to povede tam narvat i úplně totálně nakrátko, ale furt mu ta loď jede dopředu. A nebo ví, kdy do toho musí couvnout nebo jede bokem. A on mimochodem, on začal loni nebo kdy jezdit, trénovat a dokonce i závodit. Já viděl závod na toj kánoji, kde spousta těch kajakářů jako se na ní dívají trošku jako s nadhledem a s takovým jako opovržením. Mm-hmm. Tak ten Jiřa, a myslím si, že to bylo fakt skvělý a že si to vyhodnotil on sám, že by bylo fajn si ten obzor trošku rozšířit, tak je to ještě lepší. A on prostě díky tomu, že jede na té kánoji, tak on může i trošku už začít přemýšlet o té jízdě na tom kajaku, jestli mu to se někdy nevyplatí jet víc prostě jako s vyjetým obloukem, ale furt dopředu. A musím říct, že mě se teď jako třeba podstatně líbí ten jeho jízdní jako projev, než třeba před 3 lety, protože to bylo, ale úžasný bylo, že prostě vyjel ty výsledky, jo, to jako, to je bez diskuze, ale ono, když to dělají všichni takhle, tak to stejně vyhraje ten, kdo je z nich nejsilnější. Že? Mimochodem, když jsi to zmínil, já jsem k němu měl taky blízko jeden čas, pozoruju ho, teď nemá úplně ty úspěchy poslední rok, teda letos Jirka? Nebo ne, má. No poslední rok, tak teď vyhrál olympiádu, loni ne. Letos. Teď je, nebo letos? Ne, olympiádu, ale myslím letos. Že to. Letos vyhrál světový pohár celkově. Na to mistrovství světa. No, ale letos moc nevyhrál. Pokazil. No, ale Svěťák vyhrál, takže on měl jako takhle, ne, jsou to hvězdy a nejlepší je na tom, že my, když jsme jezdili, tak ty kajakáři jako moc těch úspěchů neměli. Tam, když byl třeba 19. jako na mistrovství světa Luboš Hilger tenkrát, tak to byla veliká sláva. Fakt, jako to bylo něco. A teď najednou máme 5 kajakářů, který se postaví na Svěťáku za sebe i první, druhý, třetí, čtvrtý a i pátý třeba by tam mohl být. Takže to je jako to je fakt úžasný. Jo? A byl to vlastně ten Vavřinec Radílek, který jako svojí bojovností a myslím si, že i dostal asi základ od trenéra, s kterým já jsem byl v Dukle a kamaráda z Hradce Králový, který mu říkáme Pytlák, on se jmenuje Milan Žíha teda. A ten najednou vytáhl prostě opravdu všechny tyhle ty kajakáře do výšin, co se nikomu nikdy nesmělo. To je prostě absolutní nadvláda. Jihočeský podcast. Posloucháte Jihočeský podcast s Jakubem Prýherem. Chci se dostat teď zpátky do Českých Budějovic a takzvaně na kanál. Když jsem tady měl před časem Dana Stacha, tak když to zkrátím, to, co Dan Stach povídal, jde to se poslechnout zpětně, velmi chválil kanál a mluvil i o tobě, jako že seš v podstatě ten, kdo ho nasměroval a kdo udal to, jaký Dan Stach dnes je a jak je úspěšný. A v podstatě říká, a myslím si, že tam není co jako rozporovat, že ho kanál Suchým Vrbnem v Českých Budějovicích odkojil. Že Dan Stach je odkojený tímhle kanálem. Čím to, že, a dostaneme se k tomu i, o čem ten kanál je, jakou má historii, mě zajímá i technologie, která tam je, protože to prošlo určitou rekonstrukcí, jestli jsem dobře zaregistroval. Tak čím to, že to má takovou atmosféru? Já jsem se na to ptal i toho Dana, ale chci se zeptat tebe, jako předsedy. Já ještě, jakoby, než začnu odpovídat na nějaké ty technické věci a na to, co si myslím třeba, že ten kanál znamená, tak bych jenom chtěl říct, že ten kanál, ano, odkojil Dana Stacha, ale ten Dan Stach odkojil i ten kanál, že? Protože on byl jeden z těch z nás snílků, který vlastně de facto ve 4členej skupině plus ještě jedna externí jako pomocnice, to znamená, že to byl Dan Stach, Monika Jandová, vlastně naše ekonomka, srdce toho oddílu, Kuba Bican, který tady byl taky před nedávnem, a já jsme vlastně jako přetavili totální utopický sen, který jako téměř nikdo tomu nevěřil, že bychom jako by byli schopni
za prvně získat peníze z Evropské unie, že bychom to mohli postavit a tak. Hmm. Tak my jsme ho, a byl to ten Dan, který měl na starosti takový ty věci, který každý jsme měli svůj díl jako práce, ale on napsal stohy nějakých jako dementních lejster, který prostě byly potřeba pro všechny tyhle ty jako body a co, z čeho se to počítalo. Ale to byla třeba, já nevím, půlmetrová hromada papíru. Hmm. A já vím, že ten Dan to dělal třeba prostě, odešel z té schůzky, co jsme měli, a dělal to do druhého rána. Jo, takže, takže tohle byla ta Danova vlastnost, kterou oni mají teď. Oni vlastně tu jejich, teď mluvím jejich, protože on má ještě parťáka Míru Lance, co dělají teda tu moderátořinu. Jo, komentujou, vlastně komentujou závody. Spolupracujou. Tak to se naučili na tom kanále, ale u nich vždycky byla vidět jako totální připravenost. Jako, kterou vyráželi dech všem. A jejich energie, kterou jako do toho dávali. Oni v těch prvních rocích, co komentovali, tak pak týden nemohli mluvit. Normálně, jako teď už umí samozřejmě, protože jsou to profíci, oba dva, jo, i ten Míra, i ten Dan, tak se už umí kontrolovat, ale stejně na těch závodech, my jsme teď měli to mistrovství Evropy, tak to jsou balíky Vincentek, a protože tam oni stejně tu do toho, jako řeknu, tu spontánní jako žvavost do toho dají, tak prostě to nějakým způsobem jako furt, ale dávají to teď. Ta kadence Dana Stacha při komentování závodu na divoké vodě je něco opravdu neskutečného. Přátelé, ne, jestli jste to nikdy neviděli, tak to minimálně doporučuji, alespoň jednou si to jít poslechnout, protože on je za tu minutu a půl, co trvá ten jeden sjezd, dejme tomu, tak je schopný komentovat, co ten závodník na té trati v tu chvíli provádí, a ještě říkat jeho bio, jako co má za sebou, a snad ještě to dělat v angličtině. Jako. Ne, ve třech jazyk, a ve francouzštině. A ve francouzštině. No. To dokáže všechno takhle, no, takže... A ještě je mu rozumět teda, jo, to je druhá věc, no další. Tak to je Dan, ale takže jenom to jsem předběh ty otázky zase kolem toho kanálu, který já ho považuji jako za svoje takový jako čtvrtý dítě, že jo. A k velké radosti třeba mojí manželky Míši, jo. Ale my jsme ho takhle... My jsme vlastně udělali už jakoby krok, který byl už jako druhej, že jo? Protože první krok udělali ty naši tátové a ty vlastně předchůdci v tom oddíle. No to jsem, počkej, to ještě teda, když si o tomhle chtěl začít mluvit, mám tady jednu otázku, jmenuje se Areál v Suchým Vrbném, Areál Lídy Polesné, což je taky bývalá reprezentantka, byla velmi úspěšná, že jo, na divoké vodě. Setkal jsi se s ní někdy? Já myslím, že jo, určitě. Jaká byla, nebo víš co? Ne, to vůbec, ale to nevím, to jako, takhle, byla skvělá. To vím já, ale já jsem byl malý dítě, že? No jasně, ona umřela v roce 88, a, myslím, tak nějak. A ta Lídia hlavně, ona byla jako univerzální člověk. Ona zakládala třeba i lyžařský klub na Lipně. Jo. Oni teda pochází z Čimelic, jo, ale ona vlastně, to byl takový univerzální člověk, a který bydlel všude, že jo, ale byla to teda fakt jeho Češka. A proč se to jmenuje? Jsi se asi možná chtěl k tomu přijít ten vodácký a rádi polesný. Tak to bylo tak, že v roce, a teď nevím, a možná budu kecat, protože tyhle to počty, to mi nejde. Ale myslím si, že ta olympiáda byla v 68. v Měchově. V Měchově byla v 60. nebo 70. Nebo jakým takovým, nebo 72. 70. první, druhý, no tak nějak. Tak vlastně tam byla kanoistika, čím se to jako dostala ta kanoistika do takového jako toho hlavního proudu, který je financovaný a všechno možný, takže jako velký jako obstrukce s tím. A ty naši předci, ten Karel Krejčí, co byl můj předchůdce, předseda, že jo, tady a ty všichni ostatní, tak prostě věděli, že v tom Českém Vrbném, ono původně teda měli plán, že by ten kanál byl od Kliky
jo, tady z náměstí jako dolů do řeky. Ta Mlýnská stoka, že jo, ten dojezd. To by bylo taky super, to jo. To by bylo jako jo, hodně ale, super. No, já vím, ale to nějak neklaplo, takže ta druhá destinace byla vlastně to starý koryto Vltavy, že jo, ten meandr, který než udělali ten jez, což bylo někdy právě v 69. myslím, že narovnali tu řeku a tohleto starý koryto a ten jez, to vlastně bylo už zbouraný, zavezli tím ostrovem, co my máme teď kanál, a tam šla voda do elektrárny starý. Jo. No a oni tam vlastně vyhradili tu kultovní šlajsnu prostě a udělal se tam takový jakoby kanál na takové bázi polopřírodní, poloumělej, byly to velký kameny od někač z Lipna možná, jo, takový betonový, tam bylo asi, já nevím, 5 takových betonových stupňů, na který se to dalo dát, normálně stěnama a tak. Takže tohle udělali oni. Na Češ, ve chvíli, když se zrušila stará elektrárna a vyhradila se už na dobro ta šlajsna, tak mohl začít tam trénink. A to si myslím, že já, když jsem začínal právě, když se to se vrátím k tomu, k těm mým asi 14 letům, čítám, tak já jsem vlastně ještě začínal na tom kanále, ale on byl ještě zatopený. On vlastně bylo 7 metrů klád takových obřích v té šlajsně a šlo to všechno té elektrárny. Takže to byly vlastně taková soustava takových rybníků s olejnatou vodou, která jako bylo tam nějaký rozhraní vracáku a proudu, ale nic moc to nebylo znát ani. Jo? A potom vlastně, když se udělala ta elektrárna nová, tak se tato šlajsna vyhradila. A to teda stojí taky za zmínku, že tam vzniklo vlastně opravdu pro vodáky kultovní místo. Já doteďka ještě vidím, když se řekne Kolovadlo, to dostalo takovýhle název, se divím, že to nedostalo název třeba Smrt v očích, nebo prostě, nevím, nějaká, něco brutálnějšího, ale Kolovadlo bylo opravdu jako pojem vodácký. A bylo to jako teda asi nejtěžší místo, já si myslím, že díky němu. Já jsem se dostal tam, kam jsem se dostal, protože kdo uměl jezdit v Kolovadle, no, tak už uměl jezdit všude. To už nás jako nevzrušovalo nic, žádný, že bychom měli problém. To byla rychlost, obrovská síla, takový jako místo, kde prostě, když ten člověk vyplaval, tak to, nerad to říkám, ale jako mohlo tam fakt dojít jako i k utopení, protože... No já na to myslím teď, jako to mluvíš. Jako, no, to byl... Lepilo ti párkrát? My jsme se v tom koupali prostě bez, jenom v trenýrkách a tak, my jsme se měli srandu, jako občas teda třeba teď toho nynějšího správce a bývalýho reprezentanta taky na singlu Ondry Pinkavy, tak ten, když byl malej kluk, to bylo tak, že když se do toho proudu hlavního se muselo opravdu naplavat tak, že do něj musel člověk zrychlit a teď se do toho dostal. A teď se teď dostal tu ránu tou vodou. A toho člověka to máčklo 3 metry pod vodu. Do těch kamen prostě. A tam on musel jako nějak jako vyplavat ven. No a ten Ondra tam tenkrát nechal někde mezi nějakým Včkem těch dvou kamenů. Tak se mu tam zachytla noha, ne, kotník. No a to, co já jsem slyšel, a dovedu si to představit, co to bylo, tak prostě ten už se loučil trošku ze životem, načež teda ten poslední nějaký impuls, že to zkusí, jak tu nohu nějak z toho vyrval a vyplaval ven, jo. Ale tohle prostě, no, tohle tak bylo, jo, ale říkám, my jsme měli z toho srandu, my jsme tam skákali prostě a salta, všechno možné dělali, ale třeba když přijeli lidi normální, ne? Normální, jako odevšať, tak ty z toho měli hruzu, ne? Úplnou. Takže tam třeba, když se stavěli tratě, jako když jsem je stavěl já, no tak na to se spousta lidí těšilo, protože to byla komedie. Protože oni prostě si mysleli, že je chci zabít, ne? Když tam postavili nějakou branku nebo něco, my jsme museli třeba udělat provazový žebřík do toho Kolovadla, že když se tam někdo teda vyklopí, tak aby mohl vylézt, nebo aby ho pro něj mohl někdo dolézt a tak, jo. Ale tam byly věci, že třeba ten kajakář, když se dostal do toho rozhraní a do té bubliny a zrovna bylo něco blbě,
tak najednou zmizel, ale i z lodí s hlavou ze vším. Takhle prostě jako propad a najednou jako nebyl vidět a pak zase někde vybublal. Jako, jo. Takže jako lidi, musím říct, vždycky, Kubo, ale to kolovadlo, no to je prostě, já říkám, no ale podívejte se teď na ten kanál do prčicí, tady máme těch kolovadílek prostě 20, že jo, a je to prostě nádherný, jo, takže... No, takže jako jo, my máme asi v tom životě to štěstí, že jsme na tomhle mohli jezdit, no. A tak teda jsme se vlastně dostali k tomu, a pořád tam ještě jsme, jak vzniknul ten současný kanál na divoké vodě v Suchým Vrbným. Ty jsi to trošku zmínil, teď to prošlo jakousi ještě úpravou, co jsem zaregistroval, jestli před 2 lety, je to tak? Jak to teď vlastně je? Pořád je tam co ještě dělat, nebo už je to vlastně hotový? Vím, že se připravují, jsou tam nějaký projekty ještě na stavbu nějakých jako věcí. To, že kanál ožívá i kulturou, je vidět a že to vlastně je ještě místo setkávání i jiných lidí, než lidí okolo divoký vody, k tomu se chci dostat. Ale buďme pořád ještě v tom kanále, co tam technicky je teďko? Jako... Já bych tuhle otázku ještě si pokusím udržet v paměti, protože na to bych odpověděl až jako nakonec. Dobře. Nicméně dělat se dá vždycky furt něco jako dopředu. Nicméně jako ta geneze tohohle toho nového areálu, nebudu říkat jenom kanálu, tak ta vznikla vlastně tak, že my jsme se dostali v tom vodíle v nějakým tom roce, a teď já fakt, když vím, že 2012 se otvíral nový kanál. Předtím teda 10 let, tak dejme tomu od toho 92. roku, kdy já jsem de facto po olympiádě a už jsem se vrátil domů z těch středisek vrcholových a z Dukel a tohle, tak jsme se dostali trošku v tom klubu do takového bodu, a teď asi ne nula, ale spíš nějakého jakoby takového stropu, kdy prostě se to tam začalo tak trošku rozkližovat a teď nevím, jak bych to řekl, ale prostě fakt začalo jít do úzkého, jako vztahově a vším. Teď to vypadalo, že se to rozpadne a my jsme tenkrát vlastně i s tou Monikou Jandovou usoudili, že je potřeba to prostě zachránit. Takže já vlastně jsem obešel všechny ty strany, které byly různě znesvářeny a byly to takové jako skupinky a vlastně nikdo pořádně nevěděl, proč je znesvářený. To je vlastně možná obrázek celé společnosti. Jo. Takže my jsme v nějaké valné hromadě de facto, ale řekl bych, že slušným, velice slušným způsobem převzali to velení toho klubu. Bylo v tom zastoupení všeho spektra, jo, i těch, co se různě vymezovali, prostě a tak to šlo. A já jsem v té chvíli začal snít o tom kanále novým. Takže jsme už to začali připravovat to a mysleli jsme si, že bychom mohli od té Evropské unie získat ty peníze, což i s pomocí jakoby opravdu, řekl bych, širšího politického spektra. My když vlastně ten kanál kulminovala, to ano nebo ne, prostě už byla všechna příprava, ale jestli na to budeme mít ty peníze a odkud je dostaneme. Tak to bylo zrovna v době, kdy prostě Český Budějovice, ale vlastně i celostátní politika, bylo 8 stran, to bylo prostě jako zprava doleva, jako to byly zelení, sociální demokracie, komunisti, lidovci, blabla, teď prostě samozřejmě ODS a tohle tam jako bylo. A my jsme potřebovali, jako tady na tom městě, který nám pomáhalo vlastně s kofinancováním toho evropského grantu. A já jsem to obešel tenkrát, jakoby všechno. A oni to odsouhlasili 100%. A to se zase vrátím ještě k tomu, jak to dál pokračuje, protože my tu podporu od kraje a od města jakoby pořád máme. Ale oni třeba říkali, my jsme v životě neviděli, že za náma někdo přijde poprosit o peníze a má půl té stavby už hotovou. Jo, takže my jsme byli v tomhle atypický. My jsme do toho strkali svoje vlastní peníze. Prostě. Jo, takže a vlastně i ty politici viděli. A to se vrátím zase ještě k té otázce, co na tom kanále je tak super. Tak za prvně je to podle mě
tím, že to je historický koryto té Vltavy a že to má obří energii. Hmm. To si myslím, že je jedna z těch věcí. Aha. To je to třeba za covidu. A teď, ať si o tom myslí, kdo chce, jestli to bylo to, že nám zacpali pusy těma rouškama, anebo ne, jestli to mělo smysl, nebo ne. Tak ten kanál byl Ostrov svobody. Jako to je zajímavý. A možná, že dostanu teď jako lepáky od toho, kdo to jako poslouchá. Ale na tom kanále prostě furt to nějak jako by fungovalo, že ty lidi se tam cítili i v té době jako svobodně. Jo. Já jsem tomu říkal, že to je fakt Ostrov svobody. To bylo jako tenkrát. Ale bacha, ale my teď vlastně a furt já nad tím přemýšlím, protože ty lidi, kteří tam přijedou, kdokoliv, tak prostě úplně až neadekvátně jako všechno chválí a jdou prostě odjedou z kempu po týdnu a jdou se rozloučit do hospody a poděkují, jak se tam krásně měli. A mě teď i naši kamarádi prostě říkají, hele, jak to, že to tady takhle jde, jako no. A já říkám, no nevím, no, protože asi je to tady nějak jako, teď třeba po tom mistrovství Evropy říkali, že to bylo nejvíc friendly mistrovství, který teď za poslední dobu bylo, kde se všechno zavíralo a dělali zóny a prostě všechno možný. Tady prostě ty lidi měli, vlastně byli rodiče a kamarádi se svýma kamarádama, který jeli zrovna reprezentanti, jak byli vlastně téměř u nich a tak. A já říkám, že a to, ty jsi se už na to ptal, že tam na tom kanále nejsou jenom slalomáři. Oni jsou tam paddleboardisti, oni jsou tam rybáři, já říkám, to je taková skupinka, to je jako na plechárně od Steinbecka, jako fakt, jako, ale pak tam přijedou spousta cyklistů, bruslařů. Jasně. Někdo prostě do kempu jenom tak, protože my tam jedeme, vlastně... My tam jedeme jenom s dětma jen tak, no, jako, jen tak. Protože no. To tam je bezva. No, my máme k vodě blízko a my tvrdím, jsme ale kanoisti. A já tvrdím, že my jsme udělali komunitní centrum. Ano. To je normálně komunitní centrum pod modrým nebem, který samozřejmě část využívají ty slalomáři, ale jinak to tam prostě, hele, ono taky, když si lidi sednou k vodě, to je přece atavismus. Prostě všechno, co je fajn, tak je to u té řeky, ne? Voda. To? A teď najednou voda. Teče tam divoká voda. Jasně. Vlastně v původním toku Vltavy. Jo, takže to tam takhle je. Jo. Ha, dobře. Hezky jsi to popsal. Během toho si zmínil ještě pár dalších věcí, na které jsem se chtěl ale zeptat. Ale ty jsi chtěl zeptat, co tam ještě chceme dělat, co tak tam já dělat? To nezapomněli. A zajímají mě technikálie toho kanálu, i přesto, že si tomu úplně nerozumím, ale zároveň občas tady v českém podcastu si dovolíme jít do hloubky. Mě zajímá, jak se tam ta voda pouští, proč se třeba nepouští v zimě, kudy to tam teče, jak je to postavený, z čeho je to postavený. No, takže ten kanál, za prvně, tam jsou tři vlastně téměř nezávislý tratě slalomový nad sebou. Mm-hmm. Protože ten původní kanál byl vlastně od toho stavidla, co je teď marína a ten zvedací most, tak tam je stavidlo klasické, normálně na ozubeném kole, stavidlo, který zajede dolů, anebo se vysune nahoru. A je tam prostě nějaký počítač, který odhadne kolik, nebo podle těch zubů, kolik té vody tam teče do toho kanálu. Jako technicky, když se dělala marnina, tak se tam udělal vlastně tenhle ten vlastně bazén kanupola, to byla další věc, která si myslela, že se tam nějak chytne, ale to se moc nechytlo, prostě je to takový vodní polo, ale na lodi. Mm-hmm. Nicméně se tam jezdí, jsou tam brány, může se tam jezdit na hladké vodě. Mm-hmm. Pak to jde vlastně tím prvním skokem, kde teď máme jako unikátní věc, kdy jsme vlastně takový místo, který fakt bylo blbý prostě, jakože se tam nic nedalo dělat, tak my jsme tam ještě s mým kamarádem a já jsem se furt jako snažil, aby jsme tam udělali něco, aby to bylo trošku atraktivní, tak jsme to vlastně celý ten spád jako by vybetonovali, protože nám to šlo pod hladinu tý spodní jako ten proud nám šel pod hladinu tý spodní hladiny, do který to šlo, takže jsme to zvedli, udělali jsme takovou velkou klapku. A pak jeden náš kamarád s přezdívkou Laky, Martin Lakomí, tam prostě dva roky po zimě a tak, tam tvořil a vytvořil tam surfovací vlnu na vlnový surfing, kde se mimochodem teď v sobotu a v neděli tam pojedou první závody surfový. Takže to je jedna věc, která teď táhne a prostě je to úžasná jako věc, jo, prostě.
pod tím a vlastně a dá se přes tohle jet i závod. Hmm. Tam je vlastně takovým přírodním způsobem upravený ten kanál, ještě ten původní, různý závozy a tak. No a pak začíná ten, co jsme vlastně my postavili z toho grantu evropského a mimochodem každý na to byl jako i z těch politiků hrdej, co se tam udělalo za 30 milionů korun. To stálo prostě ten kanál, který byl celý vykopaný nově prostě, jo, celý ta technologie vybudovaný plus dětský hřiště a plus jsme tam ještě koupili kus toho pozemku, který my jsme zvelebili a kvůli kterému tomu našemu zvelebení jsme za něj zaplatili asi jak 100x tolik, než bychom zaplatili normálně, takže jsme nemohli koupit ten vodíl, celý ten ostrov, ale jenom kousek pod těma budovama vlastně a ten, to srdce, ale zaplať pán Bůh za to. Tak tam začíná ten kanál, který vlastně, to bylo zajímavé, tak já jsem samozřejmě spolupracoval s lidma, za prvně od Fochu, ale za druhý s inženýrama, který za prvně jezdili na té vodě a za druhý dělali jakoby tuhle práci na profesionální jako úrovni. Vojta Bareš, inženýr prostě, který dělali ty modely těch kanálů na ČVUT prostě a tak. Takže, ale já už jsem měl vlastně to, jak to chci, to jsem měl nakreslený. To znamená příčnej jako řez toho kanálu a půdorys. Jo? A vlastně jsem tenkrát udělal věc, která nikde nebyla. A všichni jako říkali, no to bude blbost. Jeden říkal, že třeba ten Vojta Bareš říkal, no to bude hrozně pomalý, protože já jsem vlastně vykombinoval úseky ouský se spádem, to znamená, který zrychlují vodu, plus ty laguny, co tam vidíš, tak ty jsou s nulovým, nebo ne s nulovým, aby to oteklo, ale prostě téměř nulový spád. No a to bylo totálně jakoby jako novota. Přitom to vychází z normální přírodní řeky, že jo, to takhle jako funguje. No takže, takže já jsem to udělal, no a teď už to bylo na papíře, že jo, a teď šlo do té realizace. No a ten mi říká, ten Vojta, no to bude pomalý. A pak ještě s náma spolupracoval jeden Američan, Scott Chipley, bývalý jaký mistr světa na vodě, který zase vynalezli nebo fungovali s těma překážkama novýma, které byly konstruovány pro olympiádu v Londýně. Ten rapid block, to pak řeknu, když tak. No a ten zase říkal, ježiš, to je blbost, to bude moc rychlý. Takže to je jednou takhle dva věci. A já jsem říkal, hele, tak to asi bude dobrý. Jo, a taky, že to dopadlo prostě. Takže tam máme vlastně, nemusím tam mít tolik těch umělých překážek. Tím, že se mi dokáže ta voda, která v tom betonovém korytu hrozně zrychlí, jo, protože když to teče v kamenném, třeba normálně dně, tak tam jsou velký síly té drsnosti toho povrchu. Mi tenkrát vůbec ani nedošlo. Hraje tam i roli, jako že tam jsou místo betonu šutry? No jasně. Aha. No a oni nám dělali, třeba ten Vojta nám dělal model hydraulický na tom ČVUT, my jsme tam měli 1:15 nebo co, prostě model, takže tam ten kanál byl vystavený přesně podle toho projektu. Do toho jste si pustili stavil vodu? No, do toho se pouštěla voda v tom a normálně vlastně ten základní raster těch překážek, tak jsme měli tam, což bylo, já jsem říkal, to je blbost, to nějak uděláme, no, ale potom, jako ty mi říkali, ty hele, ale co se z toho zjevíš? No a ta Monika Jandová řekla, že prostě musíme z toho těch 200 tisíc, kolik to stálo, že na to prostě musíme dát. A já to teď vnímám, jakože to bylo nejlepší rozhodnutí a nejlíp investované peníze, protože my bychom se s tím patlali do dneška, ono do teďka tam musíme trošku jako ladit a vymýšlet, jo, ale že jsme ten základní raster měli takhle jako hotový a viděli jsme, co čekat, tak to bylo jako úžasný. No takže ještě k tomu, takže to je betonový koryto, který vlastně se střídá, to už jsem řekl, ty ouský, jako, jak říkáme, skluzy a široký laguny, který prostě tvoří takový jakoby přirozený zaprvně zpomalovač té vody, ale může se tam stát s těma loděma tak, že to je prostě jako, že to má prostor. V tom dně jsou zabetonovaný po 50 cm takový jako kolejnice, jako obrácený, to znamená, jako kdyby se tam dalo takový C-čko do toho.
A do toho vlastně je systém takový uchytu, který se tam vloží, zacvakne se tam, mm-hmm. a v té chvíli se na to dávají tyhle ty plastové překážky, které vlastně mají... To, co tam je vidět na tom. Jo, jo, a ty každá má ta překážka v té vrchní hraně, zase to Cčko, tu kolenici, takže vlastně se to, ta vysoká třeba překážka nedělá přes jeden bod, protože to by už nedalo, že jo, byly by to hrozný tahy, ale tím, že se to dává jenom vždycky přes těch, já jen 30 cm nebo kolik to má, tak to má vlastně velikou jakoby pevnost, jo, ten, ten uchyt. Jo, takže podle tohohle se, my jsme podle toho vlastně projektu, co vzniknul výstup z toho modelu, tak jsme udělali vlastně ten raster, jsme to tam našroubovali, pustili jsme to a pak, což byla výhoda, že jsme furt té vodě spíš ulehčovali, že jsme to vyndavali, až se to dostalo teď do téhle fáze, kdy ještě třeba bych viděl nějaký jako změny, které bych chtěl, ale jinak je to relativně jako jetelný a myslím, že všichni jako jsou teď jako z toho spokojení. To jsi mi to popsal přesně tak, jak jsem si to představoval, že bych to chtěl slyšet. Chápu to dobře, že de facto je to skládačka. Je to taková jako stavebnice, že si tam teď, jak jsi mi to popisoval, můžeš postavit, nevím přesně, jak, jako, nevím, třeba... Co chci. Co chceš. A jezdí, no. se, a jezdí se divoká voda třeba teď i na paddleboardech, to znamená, to bude trochu zase něco jiného, že jo? Nebo já nevím, jestli tam jsou takovýhle, jako je tam jedna věc, je divoká voda, ale můžeš s tím kanálem ještě díky tomu, že to je takhle, a to je fakt jsem like, jo, můžeš si s tím kanálem ještě postavit, co chceš, ještě jinak na jiný použití? Ještě třeba myslím... No tak jenom k tomu paddleboardu, jo? Tak si představ, že jdeš na paddleboardu a padáš do té vody, třeba řeknu ze 150, když to zprůměruju, skoro ze 2 metrů, ale prostě ten zadek budu mít někde ve 150, nebo řeknu ze 150 cm výšky, tak samozřejmě se líp padne i na tuhle tu překážku, která má oblí hrany. Nicméně to nechceš. No to ne. A ty lidi už se tam jako dost pobouchali, protože to jsou rány. No a teď si představ, že by to byl kamen. Nebo ostrý kamen třeba. No jasně. No tak to je hrozný. Jako to ti nepomůže asi ani já jsem hlava. Rád, že jsem v té lodi, kde se umím složit tak, aby když jsem tou hlavou dolů, abych do něčeho moc nevrazil. Jako to je super, ale jako na tom paddleboardu pak to využití pro ten kanál samozřejmě pro jakoukoliv plavidlo, že jo, který to buď někdo umí, nebo to nepotopí. Takže to jako se může jako cokoliv, ale pak třeba zrovna v té Americe třeba ten kanál používali, že tam simulovali třeba záchranu z baráku při povodni. A to tak, že do těch kolenicí na tyhle ty uchyty tam normálně dali, buď tam třeba přidělali auto. Jasně, zaplavený. Zaplavený. A zkoušeli, co to dělá, když prostě teče prout, jo, přes to. Ale nebo tam fakt měli i barák. No, mé přikotvený. Jo. No a zkoušeli třeba, co to toho prout, jak obstojí, když do něj nateče prostě 15 kubíků vody. Nebo nějaká výška toho vodního sloupce. To my jsme tady nedělali, nicméně ty složky, jako hasiči, armáda, policajti, tak ty tam trénujou. Jo, to je prostě jako úplně skvělý, že to vlastně jako není jenom pro zábavu, ale že je to dost i k užitku. No a ta budoucnost, ke který jsme se teďko takhle plynule dostali, co no je v plánu? Budoucnost, my tam ještě, jakoby teď jsme vlastně skončili někdy na jaře, že jsme tam zbourali ten poslední barák, to byla jako troska, který už byl někde rozmontovaný nějaký Tesco barák, který byl takový, jako teď se tomu říká dřevostavby, ale prostě panely nějaký z izolací a ze dřeva, prostě samozřejmě spoustu bordelů v tom. Takže to jsme zlikvidovali, takže teď tam máme jakoby plochu, kde máme nakreslený dům, který by měl zase být pro jako i pro veřejnost, ale i pro ten oddíl jako tělocvičný, nějaký fyzio a takovýhle věci, plus asi i nějaká možnost se ubytovat nahoře. A takže na tom jako teď pracujeme, teď prostě bychom chtěli
prostě zpracovat opravdu prováděcí projekt, protože z ceny, teď budu plácat, ale z ceny, co jsme si mysleli původně, 15 milionů, který by ten jako barák stál, tak teď asi bude 30, ale může se stát, že teď zase za rok, že to bude zase míň, protože nevím, nechci to předjímat, ale jak se bude stavět, ale myslím si, že to teď nebude žádná radost, takže uvidíme, ale my potřebujeme proto, aby jsme mohli žádat peníze, které na takovýhle jako zase de facto veřejné stavby pro větší užití a sportovní, tak potřebujeme tenhle ten prováděcí projekt. Takže na tom třeba teď pracujeme. A já bych ještě tam chtěl, to by byl můj takovej už, a pak už se jim do toho nebudu plec a nebudu kecat nikomu a půjdou ty mladší. Takže já bych tam docela rád viděl normálně kluziště chlazen. Nechci říkat úplně megalomanský halu, jako krytou, i když všechny tyhle kluziště, které se udělaly, jak se jim nakonec střecha, že udělala, protože to je logický. A máme tam na to místo, no. No, to je ještě ta jedna otázka, kterou jsem zmínil před chvilkou. Stran toho kanálu, ty zimy nejsou teď až takový tvrdý, jako bývaly, kdo ví, jestli někdy ještě takový budou, to nechci jako do týhletý. Jednou jo, ale my už tu asi nebudeme. Ano, ale tím pádem si říkám, že s dobrým oblečením se dá vlastně na tom kanále trénovat, nebo dalo by trénovat a jezdit de facto jako dlouho do zimy a pak zase už jako velmi brzo na jaře, to znamená pořád ještě v zimě. Ale mám pocit, že to nejde. No, tak to je opět teda, já nevím, jestli jsi to na mě připravil, že ti to někdo říkal, jo? Ne, to jaký, se, jako já mám zvídavej. Jaký já mám k tomu jako postoj, jo? Tak, takhle, voda, kdyby tam protékala furt, tak ta nezamrzne ani při 20 stupních. Sice by to vypadalo trošku ty břehy jako ledopád a tak, no a když je dostatečně člověk jako tvrdej, anebo blbej, tak jako jde jako do toho klidně. Ne, vánoční, musí to sjet, trošku omrznout, jako super, jo, no, ale... Pak udělá oheň. Jako, tohle jde, ale teď to má ještě pár aspektů. Jeden je, abych to zase nezamluvil, tak jeden je ten, jestli je to potřeba. Mě teď spousta těch jako lidí i od nás vodílů, jak mají tendenci, jako proč to neteče v zimě a tak, a říkám, jezděte na běžkách v zimě, plavte, prostě udějte suchou přípravu, protože z mýho pohledu je kanoistika furt jako sezónní sport a je to hrozně náročný sport. To znamená všechny ty ramena a všechny jako věci, tak si představ, že sedíš prostě půl roku v kajaku, ale bacha, oni teď tam sedí opravdu celoročně. Celý ten manšaft, ale nejen manšaft, teď už jezdí junioři prostě pádlovat do Dubaje v zimě někam na Reunion a prostě jako za mě, jako prostě opravdu úzký manšaft. Před olympiádou jsme třeba byli na tom Zalandě, jo. No ale teď to už začíná být, že to je jako norma, jo. Teď vidím ty děti, jo, teď beru prostě 14 až 16, ty jsou zatejpovaný od hlavy k patě, některý mají za sebou operace ramen. Takže z mýho pohledu si myslím, že jezdit na kanále, když je minusová teplota, že je teda úplná hovadina, ale že ani to není jako dobrý, protože i když je 5 stupňů a ta voda 5 stupňová, tam ten člověk prostě nepádluje tak jako v létě, se mu nechce tam potopit ruku, ale tu normálně potápí. Neudělá žádný riskantní nebo riskantní, takový poloriskantní nájezd, aby to bylo rychlý, prostě je to všechno opatrný, takže pádluje, jo. Jako z mýho pohledu prostě dokážou běžky a opravdu smysluplná suchá příprava. Toho člověka hlavně jak se tomu říká, kompenzace, že jo? Že to má kompenzační efekt. Že ty svaly, které jsou totálně v té sezóně, a teď ta sezóna je hrozně dlouhá, tak jsou totálně prostě richtovaný. Takže by bylo potřeba nacvičit ty svaly, ty druhý k ním, jako ty opoziční prostě, jako... Pomosty. Nevím, no, ale tak. A druhá věc je ta, že k té mojí teorii vlastně nám napomáhá to, že já to tady nemusím řešit.
že my jsme vlastně při postavení toho nového kanálu se vlastně udělal takový jako dokument, což je právní jako dokument, o právu nakládání s vodama. A my jsme na tom, na té řece, tam dva subjekty, který to právo mají, nebo respektive teď se Zdymadlem asi tři, jo, s jezem. A je tam elektrárna a je tam kanál. To jsou vlastně jako subjekty, který jsou schopní elektrárna má jiný náhod vydělávat tím, že tam teče ta voda. Jo. Teď my vyděláváme na to, aby jsme to mohli provozovat, že jo, aby mohli děti sportovat a mohli trénovat a všechno. Elektrárna je čistě komerční věc. A je zase ekologická, že jo, elektřina to. A my jsme, když byl starý kanál úplně, tak jsme měli nějaký pravidlo, že ta voda tam teče od října, teda od dubna, od 1. dubna do října. A pak to bylo, jak to teče? Že to teče celý den a noc. Takže udělali takovou nějakou, tenkrát, že spočetli, že to budou brát jako, že ty dny jsou děleno dvěma, jako 24 hodin dělo 12 a podle toho se vypočítalo nějaký penzum hodin. No, pak samozřejmě tam z té elektrárny začali zvát, že znamená, že hodina je, nebo den je to, že když to pustíme na jednu hodinu, tak už je to den. Takže to byla docela, jako musím říct, že to byla krize a že já jsem si to tenkrát jako obchodil a byl jsem vlastně tenkrát prostředník a byl jsem mladý kluk, kde jsem mezi těma majitelama té elektrárny a tak a chodili jsme, aby jak to udělat. No a teď na vlastně se ten manipulační řád s tím novým kanálem měnil a už tam máme jasně napsaný, bez žádných jako výjimek a jak by se to dalo vykládat, tam máme počet hodin a to, že ty hodiny můžeme čerpat od 1. dubna do posledního října. Což se dá krásně pro ty potřeby toho kanálu prostě využít. Stačí to. Samozřejmě, že bychom mohli teoreticky si od elektrárny tu vodu koupit. Je to jednoduchý. Kubík, nebo respektive hodina toho průtoku nějakých 14 kubíků by stála 2,5 tisíce korun. Když někdo přijde, a to je samozřejmě cena těch čerpaných kanálů všech. Jasně. Ale třeba v Londýně, teď mi to říkal Jirka Prskavec jako táta, jako ten šéf, trenér, jako manšaftu, tak oni chtějí za hodinu 450 liber. Vidím tam ten rozdíl. No, tak to je jako pěkný, že jo, když my účtujeme za den 200 korun. Jo, nebo 250, to je jedno, to je nesmysl stejně, jako... Takže teoreticky by šlo určitě s tou elektrárnou domluvit, hele, my chceme jezdit tady hodinu, máme tady nějakého reprezentanta, který teda chce v listopadu nebo v prosinci tady rubat někde jako na divoké vodě ve studenu. On si zaplatí 2500 korun za hodinu, no a je to, že jo. To znamená, že když teče voda do kanálu, neteče do elektrárny? No, ne, ne, ne. Když teče v té Vltavě, když tam poteče 40 kubíků, tak teče i do elektrárny. Prostě jo. Do jako minimum, co my potřebujeme třeba, ale letos to nebylo a zaklepu, že to tak bude fungovat. My vlastně kvůli Temelínu, ta Vltava musí mít nějaký stabilní průtok, který do toho pouští z Lipna. Jasně. Bylo to dřív 10 kubíků. Kvůli Temelínu to jenom dodám, aby doteklo dostatek aby vody do chladicích systému Temelínu. Do přehrad Měvkovice, Kořensko, odkud se chladí, jo, Temelín. Což je samozřejmě obří jako výhoda pro tu Vltavu a pro ten třeba turistický ruch, který na té Vltavě, a to je miliardový jako biznis, který tam funguje, že tam je voda. A my de facto tím, že ten kanál jde i za těch 8 kubíků tect, a já jsem ho vlastně, když jsem ho projektoval, tak jsem chtěl, aby tek klidně za 5. My to umíme si ucpat, že to bylo jako vodopádky malý, ale že tam může tect tý vody fakt minimum. A furt tam bude nějaká hloubka na pádování. No, takže... No, dostali jsme se k tomu zimně, v létě, fungování, jestli by šlo... Jo, ne, jestli funguje elektrárna i kanál. Ano, takže jakmile je, třeba my potřebujeme do toho kanálu ideální průtok nějakých 12 kubíků. Jakmile teče 20,
tak už teče prostě 8 kubíků do elektrárny. Když teče na jaře 60, tak elektrárna frčí naplno a my můžeme jet prostě jak je naplno a jako kolik chcem. Jo, ale samozřejmě pak je tam ta doba, kdy tý vody je míň, takže tam musí ta elektrárna to vypnout, ale máme to, je to prostě opravdu dokument, který mimochodem nám závidí USK Praha v Troji, který to nemají, který prostě jsou jako odkázaný opravdu na vůli, a když někdo řekne, hele, ale my vám na nějakou vodu tady jako proslovom kašle, my potřebujeme tady udělat elektřiny a prodat jí za megawattu, za 1500, jako, tak prostě my to uděláme. Jo, takže, takže tuhle tu, řeknu, tohle vodní právo, to nakládání s těma vodama, tak máme my a ještě to má kanál v Roudnici nad Labem. No. A je to, takže já bych do tohohle třeba, fakt máme tendenci i v tom oddíle, jděte do toho, prostě obnovte ten dokument, no ale tam jedině přijdem k úhoně, když do toho rejpnem. Jo, takže, takže já jsem docela rád za to, že ty lidi si můžou třeba i odpočinout, že můžou dělat prostě jiný sporty. Jasně. Jo, a nakonec, jestli do toho chtějí investovat, tak jedou do tam na Reunion nebo... A jezdí, naši mladí byli už 2 roky po sobě v Dubaji. No. Já vím, že tam jezdí Jirka Prskavec. No ale jo, tak to je bacha. To je jiná liga. Ale tomu ještě lze jako ano, pochopit. Ano, to zmínil. Ale jsou třeba Slováci, a to jsou extra třída právě kanoistická, Saša Slavkovský, Matěj Benuš, vlastně i ten Michal Martikán, jo, on mi teď někdo řekne, že oni jsou tam taky. Ale oni začínají někdy v únoru. V únoru se jedou rozjezdit do tepla, protože pak v dubnu už začínají třeba nominační závody a tak. Jako tomu rozumím. Jasně. Jihočeský podcast. Říká Jakub Prýher v Jihočeském podcastu, ještě než se dostaneme k jiným věcem, poslední věc, co se týče kanálu aktuální. Teď tam proběhlo mistrovství Evropy juniorů. Ty jsi to zmínil trochu. Jak to, ty jsi trochu si i zmínil to, co jsem se chtěl zeptat, jaký to mělo ohlasy a jak jsi spokojený, tak jenom v rychlosti. No, jako... Šlapalo to, já jsem spokojený, jako zase, jo, to je stejný, že někdy, když ta chvála chodí jako tak moc, tak si říkám, no prči, tak aby jsme třeba si nějak o sobě moc nemysleli, nebo něco takového, ale... Je pravda, že já jsem teď zrovna jsem to s někým rozebíral. Je úžasný, že ten vodíl má několik lidí a teď řeknu ty hlavní, ale bacha, ono je to o celém tom klubu a o dobrovolníkách, kteří se tam přihlásili. Ale že ten Kuba Bican, že jo, to je náš jako kolega z toho širšího vedení, tak to je manažer, který si vzal to ředitelování toho závodu na sebe. Ten strom od něj potom, Martin Toncár, to je IT specialista, který, jako když, by si řekl, tak tam někde udělají Wi-Fi nebo něco, no. Ale kdyby jako každý viděl to bylo jak centrum NASA, jako plná celá ta lodinice, kde jsou jinak šatny a všechno. To bylo narvaný prostě komputrama, videem, monitory, to prostě jako fakt to bylo, jak když přistávalo Apollo prostě jako, takže na to není sranda tohle to udělat. Ty zdroje a záložní zdroje a všechno, aby to nehledě na to, že udělali komfortní Wi-Fi pro všechny ty návštěvníky a pro závodníky a tak. Jo. Takže to byl Martin Toncár. Na druhé straně Monika Jandová. Já už jsem je zmínil tyhle pořád, ekonomika, ne? Která prostě jako v tomhle je alfa omega, že jo? Jo? Tak, teď jdu v tom stromě. Já třeba jakoby zase umím tím, že jako funguji ve stavebnictví, takže umět nějaký věci jakoby technický, i sám třeba, co bych udělal, jsem tam potřeboval udělat ty rampy, všechny možný skákací a tohle. A zároveň jsem tím, že jsem právě profláklej jako tady taková postavička, takže zase mám spousta známých, a který prostě a to zaklepu, jako mi věří. Takže nám jako pomohli a uměl jsem otvírat třeba nějaký dvířka. Pak tam máme dalšího vlastně teď jako téměř novodobýho člena té
toho širšího vedení Tomáše Stanovského, který je zase manažer jako stavební, ale velkých věcí pro Siko prostě, a ten měl zase na starost jako technickou četu. A teď říkám, ten strom takhle jde jako, jo, od toho Kuby. A ty všichni lidi byli vlastně jako samostatní. Hmm. Takže to bylo úžasné. No tak do toho, jo, takže a pak to nemůžu vyjmenovat všechny ty lidi, kteří pomáhali, ale jenom zmíním třeba, že tam byl jako dobrovolník Ondra Štěpánek, to byla debl medailisti, myslím, že byl stříbrný nebo zlatý, já nevím, no možná zlatý byli na olympiádě, tak třeba ten Ondra prostě se přihlásil jako dobrovolník. No a to prostě pro mě bylo úplně úžasné, jako že jsem tam viděl jako takovýhle lidi, jo, který tam přijeli, takže to jsem zmínil, ale to je ten strom těch, co tam pomáhali a fungovali. Ty nejmenší děti naše, ty žáčci, jo, tak to, bylo, to fungovalo. Do toho nám prostě ještě vyšlo počasí. A vyšlo prostě tak, že já jsem říkal, no tak to fakt jako není možný, jo, na to, že to je pětidenní vlastně akce. Takže vyšlo počasí. Teď ještě jsme tam řešili, protože teď na těch všech závodech, těchto větších, tak se různě uzavírají ty zóny, kam můžou jenom závodníci a kam jenom akreditovaný a to, a je to prostě pakárna. Hmm. A tam si to doufnu říct, že já jsem teda tlačil na tom, že nechci, aby se zavíralo nic. Protože a on ještě ten náš kanál tím prostorem to jako dokáže pojmout. Jasně. Takže lidi byli třeba úplně nadšení z toho, že mohli fungovat jako vedle těch závodníků a vedle té vody prostě. Jo. Tam přijdeš a jsi součástí. Součást, vlastně prostě je to součást. Takže potom, když už všechny tyhle ty pozitiva byly, tak už nakonec nevěděli, co chválit, tak pochválili záchody nebo něco, jako, ale bylo to, až fakt, jako, já si vždycky říkám, že moc té chvály, jakože smrdí, ale to prostě, jako, ještě teď, do teďka prostě, přijedeme někam na závody a někým se setkáme a prostě člověk, který už nás pochválil, tak to ještě znovu jako zmíním. Prostě jako, jo, bylo to fantastický a ten tým byl fantastický a já jsem na to jako pyšný. To si myslím a navíc je tady ještě, cítím tady to, že to pomáhá jižním Čechám a vůbec jako Budějovicům. Tohleto, ten bas, který se vytváří v rámci třeba tady tohoto podniku mistrovství Evropy, zviditelňuje i Budějovice jako takový, krom toho, že to zviditelňuje ten kanál Suchým Vrbným. Na kanále probíhá poslední dobou pár ještě takových jako zajímavých propojení. Co ty si to myslíš? Ty jsi taky muzikant, mimo jiné, a je to jedna z posledních věcí, které bych s tebou tady v Jihočeském podcastu teď chtěl probrat. To spojení kanálu a kultury, to se mi líbí. To je mi sympatické. To bylo vždycky. To bylo vždycky, to bylo už od těch dřevních dob, jako kdy ona co, tak ono sezení u ohně a hraní hromadně na kytary je vlastně kultura, ne? No ještě. Potom teda my jsme před těma 30 lety založili tu naší jako kapelu, která tam opravdu jako si tvořila to zázemí s těma vodákama. Oni už tam přešli generace, někteří ty vlastně lidi, kteří teď na nás tam někde paří, tak ty nebyli na světě. Což je úžasný, jako bejt takováhle jakoby mezigenerační jako kapela. Ale já vždycky, jo, Akia B.A. a já vždycky říkám, protože vlastně ty ústřední jako akce a fakt jako mejdany velkého druhu, tak ty byly na tom kanále a s těma vodákama, jo. A já říkám vždycky, no Mozart ne, ten říkal, moji Pražané mi rozumějí. A já říkám, moji vodáci mi rozumějí, jo. A asi jo, prostě. Je to tak, že fakt, no je to úžasný, jako když prostě lidi, ale který třeba na té naší kapele nebyly živě a pak jsou tam prvně a oni zpívají jako texty. Jsou to odrhovačky, že jo? Jako, ale myslím si, že docela, že to opravdu není pop. Jako. Dobře. A v té obecné rovině... Jo, tam... a ještě kultura teda, já vím, kam jsi mířil. A to je další, že vlastně teď třeba poslední dva roky, si myslím, jsou tam čtvrtky, kde je tam každý čtvrtek divadlo pro děti. Hmm. Teď tam hrála nějaká kapela od někud dětská, jako super to je. Takže tam už se chodí prostě na tohle.
Občas tam je divadlo, protože tam vlastně ty naši kamarádi a vlastně zase člen toho vedení, kterýho já jsem vlastně jediného nezmínil, ten Tomáš Vaněček, zvaný Alby, tak ten vlastně byl s tím Tomášem Stanovský v tom mistrovství Evropy pro to širší jakoby rozkročení těch lidí, kteří potřebují nějak něčím pomoct a jako ty koordinace, tak jeho žena, tak je cirkusačka. Oni tam mají ten Bude cirkus, tam vlastně mívají i přes léto nějaký takový workshopy a dětský příměstský tábory a tak. Takže tam třeba bylo normálně divadlo, který probíhalo prostě na těch šálách, jo, je to show veliký. Takže jako ta kultura tam jde, já si myslím, že se tam, no to tam dokonce sedí, tam bylo Vltava žije, si myslím, že tam jednou byla na tomhle, pak ty festivaly třeba na těch wave festivalech, co jsme dělali, to byly vlastně takové naše jako velké akce, kde zrovna zase ten Danstag s tím Jirou Lencem, kde vlastně oni tvořili tu jejich jako kariéru budoucí. Kde oni na tomhle se učili a oni z toho udělali opravdu olympiádu, jako, ale zase na druhou stranu na těch festivalech se třeba sešlo klidně 7 medailistů z olympiády, ale z celého světa. Jako. Jo, tam byl, já si pamatuju, že tam dokonce byl Tony Estanguet, to je jako teď šéf celého olympijského organizačního výboru pro olympiádu v Paříži, jako ale celostátního, jo, a to on je asi, já nevím, jestli je 8násobný medailista olympijský, nebo něco, nějaká blbost. Jako, takováhle kapacita je to. Jo? Takže kultura, jako, jo, ta tam prostě byla, ale ona kultura je, že tam prostě my přijedeme a tam jsou různý místa, kde ty lidi si můžou sednout a fakt tam přijde třída z nějaký školy a tam si opejkají prostě busty a je to, jo. Co příští rok? Tím bych to zavřel. Já vím, že za dva roky tady bude jakoby kraj Jihočeský hostit olympiádu dětí a mládeže, což je docela taková jako příjemná akce, a dokonce bych řekl možná i příjemnější než velká olympiáda, ale s takovým pocitem, že to je olympiáda. Ty děti, to já jsem se účastnil jako vedoucí některých a i jako trenér i na lyžích, i v tom, a je to fakt super akce, takže to teď organizujeme. No a příští rok já doufám, že ohledně závodů si trošku oddychneme, ale asi tam budeme mít nějaký mistrovství republiky žáčků a asi tam určitě budeme mít nějaký jako z těch větších závodů jako republikových. Ale my děláme vlastně, ještě náš oddíl dělá vlastně každoročně mistrovství republiky na Lipně. Takže já si myslím, že když příští rok do toho nebudeme úplně tak tlačit, takže se nic nestane. Dobře, říká host Jihočeského podcastu, předseda sportovního klubu, jestli to řeknu, vodní slalom České Budějovice, je to tak, Jakub Prýhr. Kubo, díky. No, já děkuju. Bylo by toho ještě mnoho. Já jsem to nakecal tady hrozně a ještě bychom asi nakecali. No, klidně, ale to stejně bude muset tak se sestříhat, jak jsme tu dlouho. No, jsme tady dost dlouho na to, aby to vystačilo na celý Jihočeský podcast. Takže no, díky a s vámi se těším zase za čas naslyšenou. Hele, děkuju. Ahoj. Jihočeský podcast.